zachytil kotouč Filip Seman. Ale pozor, teď situace 3 na 1. Jelínek, Machač, Jelínek a krásná kombinace a nakonec gól, který dává Patrik Machač. Sice to nevyšlo na poprvé, ale z dorážky už se Kladno prosazuje a Rytíři vedou nad Havířovem po obrovské chybě na střídce. Je na střídce, ale teď zase další šance Machače. Machač krásně teď Bláha. Tak zatím Zikmund a Machač a s nimi tedy i Šimon Jelínek v té pozici a vysílá dopředu Kružíka. Kružík jede sám na Bláhu, stále Kružík a ještě dorážka, ale Redlich neuspěl. Veselý. Přihrávka přes osu je tady vyrovnávající branka Filip Seman. Vytěžil tu skvělou přihrávku a trefil Kotela Pořízkovi. Ten pálí z dobré pozice a Kotouč ještě není pod kontrolou a teď práce Rytířů. Tele přesilovce a navíc je tady únik. Pořízek jede sám na Cikánka a Lukáš Cikán. Machačova rána a dobře Bláha. To už končí a Vídrovská přesilovka, ale je tady přeci jen gol. Sekundu před koncem přesilovky se prosazuje. Dal Kotouč dopředu Křeš. Pořízek a jeho střela končí v bráně. Radek Pořízek znovu vyrovnává na 2-2. Loučení soupeře, teď pálí Neš, ještě dorážka, jenže Machač. Stále Seman, přihrávka před bránu a je tady přeci jen gól, který dává Branislav Rehuš. A Havířov otáčí Cich. Neš pálí z první a je to gól. Brandon Neš trefuje z první místo u tyče a je srovnáno. Křeš, stále Křeš. Redlich. Redlich v dobré rychlosti, ale skvěle Bláha. Kotouč je ještě ve hře, ale Tomáš Redlich jede samostatný nájezd. Redlich versus Bláha a... Volráb, velká chyba Volrába. A zase obrovské komplikace a Marek Haas dává gól na 4-3. Kladno si teď hodně koledovalo.